Takže ahoj, já vás všechny vítám na svém kanále a teďko konkrétně u seriálu věnovaný anorexii. Asi si říkáte, proč zrovna tak radostně, proč třeba nějakým způsobem nemám dramatickou hudbu nebo skleslej obličej, když se jedná o tak závažný téma. Nicméně si myslím, že i když člověk anorexii prožívá a i když se člověk s anorexií potýká, je to právě chyba brát ji jako prohru a brát ji jako něco, co vám ničí život. Naopak si myslím, že člověk by se měl anorexii postavit a začít s ní bojovat a ukázat jí, kdo je tady pánem, že ona to není a že jste to vy. A co to vlastně ta anorexie je? Protože hodně na nás začíná být spouštěný z televizí a z internetových stránek a z různých jiných médií to, že vlastně anorexie je psychiatrické onemocnění, který znamená, že si holka nebo kluk myslí, že je tlustá nebo tlustej. Ovšem takhle jednoduchý to úplně není a pojďme se podívat jenom na ten název, že je to psychiatrické onemocnění. Anorexie je onemocnění duše, protože je to psychické onemocnění a jak všichni víme, tak řecky psyché znamená právě onu zmíněnou duši. To znamená, že je to opravdu onemocnění někde uvnitř nás a je to onemocnění, který vyvěrá z toho, že člověka něco trápí. Určitě je teda chybný si myslet, že anorexie je jenom záležitostí modelek, tanečnic, gymnastek, anebo zkrátka holek, který se doma nudí a který neví, co se svým životem dělat. Protože u většiny lidí anorexie nevzniká z tohohle povrchního důvodu, ale u většiny lidí ta anorexie vzniká z toho, že mají v životě nějaký problém. Těmto problémům se ale budeme věnovat dále v dalším videu. Anorexie je vlastně takový životní styl, když se to vezme opravdu, ale opravdu hodně do detailu. Je to věc, která je spjatá přímo s váma. A hodně lidí, kteří si anorexií prošli, včetně mě, berou anorexii jako součást svého života. A to součást života, která vám většinou pomáhá překonat určitě těžké životní situace. Anorexie je tady pro vás, když něco nezvládáte, protože vám ze začátku dává pocit, že všechno dokážete, že všechno to, co si naplánujete, máte ve svých rukách a že vlastně vy konečně ovládáte svůj svět spojený s anorexií. Takhle to ale vážení vůbec není, protože ve finále to zjistíte sami, anorexie ovládá vás a ne vy anorexii. Víte, já jsem se ze začátku taky mylně myslela, že vlastně anorexie je konečně něco, co mám pevně ve svých rukách já. Ale ve finále jsem zjistila, že mě anorexie jenom vzala, sežvejkala, snědla, natrávila a pak zpátky vyzvracela. Opravdu anorexie ze začátku připomíná takový ten euforický nájezd drogy, kdy si prostě dáte alkohol, nebo kdy zkusíte něco jako třeba marihuana, nebo kokain, nebo cokoliv podobného, nějakou takovouhle látku, která vám zkrátka navodí euforii. Tak vy máte pocit, že všechno dokážete, protože se vám konečně něco daří a dokonce i ze začátku slyšíte, jak je to skvělý, že jste zhubli, že vypadáte dobře a zvedá vám to sebevědomí a cítíte se opravdu nepřemožitelný. Ke konci ale zjišťujete, že do toho zabředáváte víc a taková ta závislost, takový ten dobrý pocit, který vám anorexie dává z toho, že ty čísla letí dolů na váze, anebo že ten tuk klesá závratnou rychlostí, je vlastně to, na čem vy se stáváte závislí, ale to vás najednou začíná sežvejkávat. To je to, co vás najednou začíná drtit. A že mi nevěříte, hlavně vy, který teďko momentálně nemáte pocit, že ten problém takovej je. Protože anorexie může vypadat právě jenom takhle. Ta holka na té fotce, kterou jsem byla před nějakýma 6 lety, ta se mi taky nezdá, že by byla nemocná, že by měla nějaký problém. Ale ten problém nevidíte na tom těle. Ten problém je právě v hlavě. Proto mluvím o tom, že anorexie je psychické onemocnění. Onemocnění, který pokud toho člověka nevnímáte a pokud nevnímáte sami sebe, nemáte šanci rozpoznat. Protože anorektik za váma nepřijde a většinou neřekne: hele, já mám nějaký problém, já si myslím asi, že trpím anorexií. Takhle to prostě nefunguje, opravdu ne. Ze začátku jsem měla s anorexií taky problém. Začala jsem hubnout, přestože jsem hubnout nepotřebovala a když mě vzali poprvé naši k psychiatrovi, tak jsem tam seděla a říkala jsem mu takový nesmysly a tak snadno jsem s ním manipulovala, protože jsem v tu chvíli neměla pocit, že bych potřebovala pomoct. Já chtěla jenom zhubnout. A víte, kam mě ten můj perfekcionismus a ta touha po dokonalosti dohnala? Chcete to vidět? A že už jste těch fotek viděli hodně? Tak prosím, přidejte si další do repertoáru. To je nádhera, co?
to je sexy postava, to je sexy tělo a to je ta super dokonalost, po který určitě všichni touží. Takže dost bylo ironie. Já si myslím, že něco, co se zdánlivě ze začátku vyvíjí jako něco úplně úžasného, super, mega a neskutečného a vlastně něco, co máte pocit, že máte opravdu ve svých rukách, ve finále skončí úplně, ale úplně jinak. Tím neříkám, že zhubnout kilo nebo 2 je špatný, ale určitě je dobrý začít sledovat na sobě anebo případně na svém okolí to, co to doprovází. A pokud chcete vědět, co anorexii způsobuje a jakým způsobem má anorexie průběh, podívejte se určitě na další videa, která pro vás nyní právě o prázdninách připravuju. Určitě teda pojďme společně proti anorexii bojovat. Přestaňme se lidem smát, kteří touhletou nemocí trpí, a přestaňme ty lidi osočovat anebo je nějakým způsobem obvinovat, že si za to můžou sami. Protože je pravda, že anorexie je celkem sobecký onemocnění. Nicméně nikdy nic není jednostranný a pokud jste kdy četli Erbena, Karla Jaromíra Erbena, tak určitě víte, že i on dává ve svých příbězích najevo, že vždycky ta vina neleží jenom na jednom konkrétním jedinci, ale že vina většinou bývá kolektivní. A tak se potom pojďme podívat v dalších videích, co vlastně anorexie způsobuje, kolik faktorů dokáže anorexii spustit a jak se těm faktorům vyhnout. Doufám, že se vám tohleto úvodní video líbilo, tohle video, kde jsem vám jenom tak zhruba nastínila, kde anorexie je. Pokud se chcete dozvědět o anorexii víc, určitě sledujte ten seriál, ve kterým se pokusím jasně, stručně a výstižně uvědomit všechny okolo, co vlastně anorexie způsobuje, jakým způsobem to má potom dopad nejenom na vás, ale i na vaši rodinu, na vaše okolí a celkově na váš budoucí život. Těmahle videama chci zároveň dát najevo i to, že pojetí o anorexii v široké veřejnosti je kolikrát mnohdy hodně chybný a proto potom léčba, která nastává u nemocných lidí, nebývá zrovna vždy úplně tou nejšťastnější volbou. Takže tímhle bych se s váma ráda rozloučila, mějte se krásně, užívejte prázdniny a pokud máte problémy s anorexií a momentálně s ní bojujte, taky to koukejte natřít a koukejte jí ukázat, kdo je tady pánem. Mějte se hezky a u dalšího videa ahoj.